Eva. Gratulujeme. Loterie Extralenta má výherce hlavní výhry 100 000 korun měsíčně na 20 let. Posadíte si a budete další. Extralenta. Každý měsíc plný zážitků, celý život v pohodě. Zase o kilo víc. Kdyby takhle přibývaly ty naše úspory. Tak je dáme do eBay. Jednoduše pěkneme na spořák, anebo je zaparkujeme na termínáku s víceletým úrokem. Už já se nechci moc mást. To si říkal při prvním rande taky. A vyplatí moc, ne? Aby ne. U nás si vyberete hned z několika možností, jak výhodně zhodnotit své úspory. Tak pojďte k nám, eBay. Ochutnejte svět a přijďte si pro italské speciality na váš stůl. Po pondělí v Lidlu najdete prosecco Treviso za 59,90. Bramborové boky za 18,90.